Výstava Mutující médium, která má podtitul Fotografie v českém umění 1990 až 2010. S přijatýma fotografiemi pracuju, co si pamatuju. Představuje vlastně různé variace práce s fotografií v českém umění, nejen ve fotografii. Jako ta moje fotografická práce vždycky spočívala v tom to jenom jako přefotit, ale spíš jsem si to ještě jako musel dát přefotit od někoho. Já si vlastně nemyslím, že bych někdy pracoval alegoricky, protože tam jsou některé motivy, které k tomu můžou svádět, je věc druhá, ale mě spíš vždycky zajímalo nějaká míra subverzivity v těch věcích a potom vlastně jsem měl potřebu nějakého svého vlastního estetického ukojení. Jo. Proč jsme dva, jo? V roce 2001 jsme začali s projektem. No, tak jsme kamarádi. Jo. A prostě jsme nevěděli, že budeme začít pracovat spolu. Tak to nějak se potom vyvíjelo, když jsme jeli spolu na studený pobyt do Ameriky. Je to... Chcete ještě něco říct? Prostě docela snaží, Nechcem. zábavný a tak fotíme v rohu. Jsou to jednak jako ilustrace. Přijde mi lepší jako najít fotografii, Obrázky z nacistického časopisu, než to sama fotit. omalvánky. Hledal jsem právě ty správné fotky a myslím, že to byla taková jako jedno z nejzábavnějších věcí, co jsem dělal. Výtvarné umění nás zajímá obecně právě kvůli tomu, že nabízí určitou svobodu, která z našeho pohledu je mnohem širší než v prostoru té klasické fotografie. Vždycky jsem speciálně k malířství měl docela osobně silný vztah. Uvažujeme vlastně v rámci fotografie, protože to médium nám přijde zajímavý a nějakým způsobem neprozkoumaný. Tak bychom mohli vyzvednout možná Fluxus, který tak nějak zapadl. No, ten se dlouho neobjevil nikdo.